Já to řeknu za chvíličku, neboj. Hlasování číslo 53, pro 16, proti 3, zdrželo se 6, nehlasovalo 17, neschváleno. Technická, kolega Vašíček, prosím na mikrofon vzadu. Robert Vašíček, klub, my se to žijeme, já bych fakt hezky poprosil kolegy, aby mi neodvolávali radního pro životní prostředí, pane dokud neuděláme stromečky. Pane Vašíčku, prosím, zneužíváte technickou a faktickou. Martin Farmačka, technická či faktická? Farmačka Martin Hart 11. Ryze technicky v tomto režimu komentování na jeden mikrofon budeme i v tom bodu rozpočet. Tam se technicky zajímá mě to, abych jel nějak dlouho tady budu a napíšu domů, že nepřijdu. Konstatuje, že došlo ke zneužití technické či faktické, je to otázka. Tak. Čili odpověď a prosím, pan Jakuby, odpověď. Jak ne, to bude? Odpověď další není. 8 hodin, jak to bude, prosím vás. Tak další technickou či faktickou, pan Štyler, prosím. Děkuji. Už chvátám. Máme se to zařadit do fronty? Děkuji, nevyslou časy. Štyler, Hnutí pro Prahu 11. A protože tady ještě nezaznělo snad poslední jméno z rady, tak já bych dal návrh na procedurální hlasování, aby nás přestal řídit ten, kdo je neschopen a zkusil to, kdo by mohl být schopen a kdo ještě zde nezazněl, je pan doktor Křiváček. Děkuji. Všem, ale to je teda věc. Trefa do černého. Hlasování číslo 54, pro 19, 4, zdrželo se 3, nehlasovalo 16, nebyl přijato. Technická či faktická, paní Hovorková, prosím dozadu na mikrofon. Janku, neukouzněte z toho, prosím tě. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. A teď zcela vážně. Já mám problém s notebookem se špatnou baterií a úřad mi není schopen zajistit novou, takže já úplně nevím, jak mám mít v dalším bodě diskuzní příspěvek bez toho, abych si vzala sebou poznámky. Takže zcela vážně navrhuju, aby z legrace, aby řízení schůze převzal pan Sedeke, protože si myslím, že to je jediné řešení, jak dosáhneme nějakého kompromisu. Tak buď to zvažte a vyzvěte ho sám, protože není předkladatelem tohoto bodu na rozdíl od té směny pozemků, a nebo to berte jako návrh na procedurální hlasování. Takže procedurální hlasování, změna řídícího schůze na Martina Sedeky, ano? Tak, prosím, pojďme hlasovat teď. On chtěl bagetu, víš? Držím mu palce. Bageta počká, pane Sedeke, pojďte. Tak pan ženich tam už je, pojďte dál. Já se omlouvám, nejsem tady z toho vůbec nadšen, ale nezlobte se na mě, to, co zde probíhá, je sice možná na hraně jednacího řádu, ale rozhodně je to účelové zneužívání. Asi budu postupovat tak, že i mě navrhnete na odvolání z pozice řídícího schůze, ale za dané situace já budu porušovat jednací řád a vy si pak na to můžete stěžovat. Já jsem si nastudoval podle zákona o hlavním městě Praze, jaký je postup v takovém případě.
Ten postup by byl, že zaprvé mě můžete navrhnout na odvolání z pozice řídícího, to jak jste to teď udělali, pane Lepše. Za druhé, pokud to neprojde, domníváte se, že jsem porušil jednací řád tak, že jsem vás buď ukrátil ve vašich právech, nebo případně, že jsem ovlivnil výsledek hlasování, můžete to napadnout u magistrátu hlavního města Prahy. Takže vím, že se asi to, co budu dělat, vám nebude líbit, ale za dané situace já jinak postupovat nebudu. Takže řádný příspěvek má paní Hovorková. Aha, pardon, byl jsem upozen, že zmizel ze seznamu Martin Muzikant. Martin Muzikant má řádný příspěvek. Prosím, vemte si vzadu mikrofon. No, vstávám. Vzadu mikrofon, Martin, jestli tě můžu požádat. Také technické, prosím. Já se vám prosím něco upozornit. Prosím, dejte mikrofon Martine, jestli pokud nechceš jít dozadu, tak v tom případě přicházíš o svůj příspěvek a na řadě paní Hovorková. Je mi to líto, ale já trvám na tom, aby si šel dozadu, jinak nemáš svůj. Muzikant sportuje, nebyl. Ale já chci odvolávat, jako vy mě v tom bráníte. Já chci odvolávat. Prosím, Martine, máš svůj příspěvek. Takže pane Sedeke, vám nevadilo, když jste obstruovali dopoledne 3 hodiny a nám po hodině už berete slovo? Prosím, pane muzikante, mohu hovořit? Ano, je to vaše. Já osobně jsem proti jakémukoliv nesmyslnému zcizování majetku městské části Prahy 11. Nesouhlasím s prodejem akcí společnosti AM Delta AS. Proč to čte? To, jak se snaží určití zastupitelé očerňovat tuto společnost, zatím ještě naší společnost, je tristní situace. Pokud, jak tvrdí, bez žádných relevantních důkazů dochází k tunelování a vykrádání této společnosti, tak mají právo podat trestné oznámení. Což zřejmě nikdo neudělal. Jestli já trumpeta, vy jste asi neposlouchal, ne? Vy jste tady nebyl dopoledne, nebo co? K čemu tady pak jsme? Starý projev. Pane Bože, jo, to je starý projev, aha. Prosím o uklidnění HPP. Prosím, počkejte. On to neví. Já nevím, to dopoledne asi spál. Dne 2.9.2021 většinová část zastupitelstva městské části Prahy 11 zpochybnila postoj městské části k tomuto projektu a zahájila řízenou destrukci tohoto projektu. Každá skupina těchto zastupitelů učinila tento krok z jiného důvodu. O tom se zde ale bavit nechci. Spíše mi jde o to, že tímto krokem byl zpochybněn projekt banky a tím je zablokována možnost financování dostavby. Od 2.9.2021, pokud si dobře vzpomínám, zastupitelstvo neudělalo nic, vůbec nic. Hlavně, že chtělo veškeré kompetence. Ano, byl zde návrh pana Kosa, staršího z HPP, prodat komukoliv 50% akcí za 100 milionů. To byl výsměch. A když byl předložen společný návrh z radnice, tak nebyl přijat. Jinak žádný návrh postupu, nic k jednání, žádný požadavek, jen pomluvy a pomluvy. Vzhledem k tomu, že nechci blokovat jakýkoliv další návrh, který umožní dokončit areál lidových sportů, který v rámci různých návrhů mezi politickými kluby dostal bohužel podporu právě návrh prodej akcí. Já, i když osobně nesouhlasím s prodejem, tak budu souhlasit s tímto návrhem, a proto, že opravdu tento krok, výslovně v to doufám, povede k dokončení areálu sportu pro obyvatele jižního města. Děkuji. Ten curling, myslíte, jo? Curling. Další příspěvek má paní Hovorková, prosím, paní kolegyně, máte slovo. Tu baterii, Ivanko. Pane Sedeke, znova vám říkám, že chci odvolávat, mám technickou. Vy se tomu bráníte, odvolávání. Je čas. To je porušování úplně teď nejzákladnější demokratické věci. Paní kolegyně, to vaše. Výborně, a ten čas by byl fajn od nuly, jako já fakt s tím... Ano, já vnímám, že je 25. vteřina, takže bude to 5.25. Děkuji laskavě. Takže Hovorková hnutí pro Prahu 11. Úvodem, ať nezneužívám technické, které dneska nebudou, když vy se chováte tím způsobem, jakým chováte, obstruujete celé dopoledne a nejednáte dle jednacího řádu, nečekejte, že to budou dělat ostatní, buď nám buďte, jako jděte příkladem, anebo se nedivte. A teď teda k ALS. Budu reagovat na to, co bylo řečeno. Pan Pištora tady hovořil o tom, že pokud, respektive, že
Zastupitelstvo si na sebe sice vztáhlo pravomoc, ale není výkonným orgánem. Výkonným orgánem je tady ještě pořád, jestli se nepletu, rada, statutárním orgánem starosta. Takže pokud nám tady pan muzikant vyčítá, že zastupitelstvo od 2.9. neudělalo nic, tak jako pardon, ale já mám pocit, že ta odpovědnost ležela na radě a taky ty úkoly zadané byly. To, že je nikdo nesplnil, není můj problém ani nikoho z nás. Nemluvě o tom, že teda není pravda, že se nedělo nic, protože si velice dobře vzpomínám, že pan Štver měl velice komplexní návrh na svolání volné hromady a i pan Kos několik návrhů měl. Takže nás prosím neobvinujte z toho, že jsme se nesnažili tu situaci vyřešit jinak. Připadá mi teda fascinující, že pan muzikant bude vyhlasovat pro něco, co nechce. Podle mě pak nejedná podle zastupitelského slibu a nejedná do svého vědomí a svědomí, ale tak jako je to na něm. Vzhledem k tomu, že jsme to trestní oznámení už podali, pane muzikante, už jsme ho podali, jo, abyste to i slyšel, takže úplně jako nebudu nic navrhovat, pouze si dovolím vám něco doporučit. Osobně bych viděla jako rozumné, abyste zažádali, že na valnou hromadu zařazen další bod, konkrétně změna stanov. Protože na ní čekáme už skoro rok to bude a protože je to údajně jediný důvod, proč paní Dolanská není dalším naším zástupcem ve správní radě. Dále bych navrhovala, abyste se zamysleli nad tím, jestli by to nechtělo zařadit také bod nazvaný, pardon, musím si to dohledat, právo akcionáře na informace hospodářská situace společnosti. Přišel nám od pana přenosila nějaké zajímavé dopisy na téma špatného stavu společnosti. Já si teda myslím, že na té valné hromadě by se o tom hovořit mělo. V neposlední řadě si myslím, že by bylo celá prýma, kdybychom jmenovali někoho jiného než pana Dohnala. A to proto, protože sice, jak říkal pan Pištora, on dostane pověření hlasovat nějakým způsobem pro nebo proti nějakým určitým bodům. Ale já si vzpomínám na situaci, kdy pan starosta v roce 2020, nemýlím-li se, hlasoval v bodě různé proto, aby se prodloužil termín, dokdy musí být sjednán úvěr o dobu nezbytně nutnou. Naprosto svévolně, údajně s tím, že nemohl samozřejmě předpokládat, že se o tom bude jednat. Takže já bych se úplně nedivila, když je opět na valné hromadě zařazen bod různé, že nám pan starosta jako případný jmenovec odhlasuje, co chce. Chtěla jsem navrhnout paní Polákovou, ale svým trošičku, já nevím, jak to říct slušně, ale vy asi víte, o co jde, svým jednáním, chováním a neschopností vést tady schůzi, jste ji poněkud vyštvali, takže už se jí nemůžu zeptat, jestli by s tím souhlasila. Dál. Pan Dohnal hovořil o tom, že tady neustále řešíme to samé. Já s ním výjimečně, ale zcela výjimečně musím souhlasit. Ano, my stále dokola dáváme nějaké otázky a vy nám stále na ně neodpovídáte. Takže opravdu ta diskuze nemá smysl a to trestní oznámení byl asi jediný způsob, jak jsme to mohli řešit. Já jsem totiž minulý pátek poslala i žádost o informace na základě zákona číslo 106 a 131 a nepříliš překvapivě mi dodnes nebylo odpovězeno. Myslím, že odpověď přijde zítra a budeme asi víte k čemu. A samozřejmě bude zamítavá, že takové informace nedostaneme. Takže. Pardon, ale takhle se jako fakt špatně pracuje. Proto rozhodl. Pak bych chtěla se vyjádřit k chování z klubu Pirátů a TOP STAN. Vy neustále tady dáváte návrhy, vykřikujete a deklarujete, že chcete pokračovat v tom, jak to bylo nastavené, čili v účasti 50% vlastně majetkové účasti městské části na tomhle projektu. A nezlobte se na mě, za celou tu dobu jste nepřišli, minimálně za mnou, ani jednou. A nepokusili jste se nás přesvědčit, abychom teda podpořili váš návrh. A stejně tak jste nepřišli ani jednou s tím, že byste teda udělali ten vstřícný krok vůči nám a dali jste nám ty informace, které chceme. My nechceme nic jiného než informace a podle nich se rozhodneme. A nikdy jsme neřekli, že na trud, protože jste TOP 09 nebo Piráti, prostě budeme hlasovat proti. Pokud by nám to přišlo rozumí na základě těch údajů, které jsme chtěli, tak bychom třeba váš návrh podpořili a vůbec by k tomu nemohlo dojít. Takže pokud je vina na ničí straně, tak si myslím, že na vaší. A v neposlední řadě těch mých 30 vteřin navíc. Tady se pořád hovoří o tom, že tady stavíme bruslení pro děti. Já jsem teď nedávno četla článek s panem, rozhovor s panem Kubeškou, který říkal o tom, že ho sněmi vystavit curlingovou halu a že vlastně to bruslení to je jenom proto, aby ty si přijdou zabruslit, vyjeli ten curling a nadchli se pro ten curling. Takže on jako nezlobte se na mě, vy už ani vlastně nevíte proč a co stavíme, nebo proč to dělá pan Kubeška, to prostě není věrhodný partner.
To je vše, děkuji. Já vám děkuji, paní kolegyně. Další řádně přihlášenou je paní kolegyně Malá. Prosím, máte slovo. Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11. Já jsem se původně do té diskuze ani nechtěla hlásit, ale když jsem tady slyšela různé výkřiky a návrhy o tom, jak tamto bruslení, teda musíme požadovat, aby tam bylo pro děti a od pana Vašička z druhé strany, že to tam samozřejmě je a v tom plánu to je, tak pojďme si připomenout ten začátek, pojďme si připomenout, že tenhle ten celý projekt vyrůstá na pozemku školy a z územního plánu je to na pozemku veřejné vybavenosti. A pokud on nebude provázán s tou školou, tak nemá šanci, aby dostal původně územní rozhodnutí, aby byl zkolaudován. Pojďme si uvědomit tohleto, takže to není žádná úžasnost vyjednání toho, co podnikla městská část, ale bez toho, aniž by to bylo navázáno na tu školu a bylo tam milostivě té škole něco dáno a dáno bruslení pro nějaké i jiné vlastně školské objekty dopoledne, tak by to nemělo šanci vůbec projít ve státní správě. Tak pojďme si říct, a to je podle mě to od začátku špatně, protože prostě jsme dali něco na pozemku školy, co tam nepatří. A teď tedy, když tam budou dvě haly, pojďme se k tomu vrátit, tam budou dvě haly, ale bruslit se může jenom v té jedné, protože s bruslemi na tu druhou nemůžete, takže ta druhá vlastně je pro curling a s bruslemi na ně nemůžete. Tak to si také uvědomme. A pak vždycky v tom plánu je, jak se tam bude teda i bruslit v létě. Já bych jenom chtěla říct, že i na stadioně v Mladé Boleslavi, jeho vlastní město, tak přes léto se ten let rozpouští a je tam nějaké inline bruslení a myslím si, že to dělá i jinde, protože ono to je prostě hrozně drahý, ten provoz. Tak tady, kdo se jako bije v prsa s tím, že se tam i v létě bude bruslit, tak je otázka, jak to dopadne. To je tedy za mě všechno, k tomuto, protože všechno jiné už jsem řekla dřív. Ale teď bych chtěla tady apelovat na tu řadu, která sedí vepředu. A chtěla bych a vás apelovat, abyste zkusili se teď zamyslet a vrátit, protože budeme ještě jednat dál, vrátit to tedy tak, že nám zapnete mikrofony a nebudete nás ponižovat, abychom chodili sem dozadu a nosili si materiály, protože jestliže začneme jednat o rozpočtu, tak máme spoustu materiálů, do kterých se potřebujeme dívat. A tohle to opravdu je určitá buzerace nás, potom zastupitelů, kteří máme chodit sem se svými materiály. Tak se prosím vás zamyslete a myslím, že byste mohli vrátit mikrofony nám všem zpátky. Vy si je taky neběžíte, abyste se sebrali a běželi, ujeli slovo sem nám dozadu. Děkuji. Já též děkuji. To bude věcí asi dalšího bodu, jak budou mikrofony. A poprosím teďka návrhový výbor, aby nás provedl hlasování. Ten mikrofon si, pane kolego, můžete vzít a odnést na místo návrhového výboru. Mikrofon nese kolega. Tak. Haló. Moment. V podstatě nedostali jsme žádné pozměňující ani jiné protinávrhy k tomu. Přestávce na poradu klubu. Dobře. Když máte takhle všechno vypnutý, jenom abyste věděli. Dobře, chápu to tady, že pan Jiří Štěla žádá o 5 minut na poradu klubu. Tak jsem řádně přihlášený a vy jste mi nedal slovo. Mě taky ne. Mě krátíte na právech předsedy zastupitelského klubu. Ano, máte pravdu, krátím, můžete buď mě teď zkusit odvolat, nebo si zjistit. My si vás nahrajeme, to je lepší. Já dále o tom, až budu diskutovat. Vyhlašuji 5 minutovou přestávku na poradu klubu HPT. Prosím 5 minut. Ještě to zaznělo, to je výborný. Já vás musím mít radost, těhle demokratický princip jsme se vás zrůlovali. Vy jste obstruovali 4 hodiny dopoledne, tak to bylo v pořádku. My jsme zatím si hráli s váma jenom hodinu. Ty to pošle Fialovi, Jirko, jo? Pro pana Fialu teda. No jasně. Ráno to tam má, neboj se.
Hold. Chování je chování, slušnost je slušnost, takže asi není tady žádná. Nebudete slušnost.